Tak, já mám hotovo. Zde je mus z uzeného pstruha s okurkovým želé. A zde máme tomaty s mozzarellou, moderněji nabraný. Prosím tě, pojď se ke mně posadit, protože to vypadá úplně fantasticky, nádherně to voní a musím tedy ohodnotit i celkovou vizuální stránku. Vypadá to úžasně. Já jsem postupoval podle receptu a už jsem dopředu vybral 3 vína. Ochutnáme to spolu a zkusíme, jak ta vína k tomu půjdou. Protože už i teď cítím, že to má takovou příjemnou nauzelou vůni, tak jsem k tomu dal 3 typy vín, jedno růžové suché, jedno bílé suché a jedno bílé se zbytkovým cukrem. A předpokládám, že i ten salát, i ten pstruh k tomu budou znamenitou kombinací. Tak asi jdeme do toho, co říkáš? Pojďme na to. Já už se moc těším, protože já to mám strašně rád a ta pěna vypadá velmi delikátně a jemně. A krásně voní. Ono samozřejmě i ta vůně je velmi důležitá. A pokud si přivoníš třeba k té pěně, tak tam cítíš ten kouř. A já si myslím, že když bychom šáhli do té prostřední řady, tam je Veltlínské zelené z Habánských sklepů 2011 pozdní sběr. A to je víno, které má takovou příjemnou kořenitost a právě k té uzenosti té pěny se to asi docela dobře hodí. Zkusme. Ta struktura, kdy na tom jazyku se to úplně rozplývá, je krásně pohlcená i tím vínem, kdy to má dobrou kyselinu, šťavnatost, je to mladé víno a myslím si, že to jde celkem zajímavě dohromady. Ale protože jsme chtěli dneska zkoušet, zkusme schválně s tím růžovým, jestli to bude taky takové. Zase trošku přivoníme. Tady je víc takový ten černý rybíz v té vůni a takové to drobné ovoce. A tady je zajímavá ta tříslovina. Ona stáhne tu jemnou krémovou strukturu té pěny a zase to krásně vyladí dohromady. A mimochodem to růžové je z odrůdy Cabernet Sauvignon, je to pozdní sběr 2011 a je to víno Mikulov, čili opět jsme na Moravě. Ale teď se tedy podíváme na to, když má někdo rád vína se zbytkovým cukrem. Máme tady víno, které je polosuché, je to Rolandské šedé 2011 pozdní sběr. Opět je to sommelier klub z vína Mikulov. A já si myslím, že tady určitě bude hrát roli právě taková ta příjemná stopa té uzenosti a možná i pár bobulek toho kaviáru. Ten kaviár má takovou příjemnou slanost a tím zbytkovým cukrem půjdeme do kontrastu. To je fantazie. Když ti jen tak lehce to vajíčko praskne mezi jazykem a patrem, jak se tam rozleje ta příjemná slaná chuť a spláchneš to tím polosladkým nebo polosuchým vínem, je to fantastické, jak to vytváří kombinace. Ale my tady máme ještě salát, tak pojďme na ten salát, protože ten je součástí těch předkrmů. Trošku mi to připomíná takový spíš typičtější a jižnější provenienci, ale tuším, že ten sýr je od nás, z Moravy. Já jsem viděl vyrábět tyhle ty malé třešínky, tak pojďme na to. No. Ta oliva je tam i docela zajímavá. Tak, je třeba, aby tam byl ten olej, trošku toho rajčete i ten sýr. Milovníci zdravé kuchyně si tady přijdu na své. A já bych tady navrhnul, začněme tím růžovým. To je úžasné propojení i hmatového pocitu, protože ta třešínka mozzarelli má takovou příjemnou smetanovou strukturu a to růžové víno je krásně takové jakoby nabušené tou tříslovinou, takže se to spojí dohromady a vytváří to docela zajímavý profil v těch ústech, ale zároveň ta sladkost toho rajčete zase s tou ovocností toho kabernetu vytváří docela příjemnou kombinaci. Zkusíme to i ochutnat s tím Veltlínem. Veltlínské zelené 2011, to byl mimochodem velmi dobrý ročník a docela příjemný, dlouhý, suchý podzim. Krásně to jde po struktuře toho rajčete. Má to tam podobné kyseliny, čili tady se snoubí na bázi harmonie a vyrovnávají se ty pocity do toho akordu, kdy ta kyselost toho rajčete s tou sladkostí, nádherně spojená s tou ovocností toho Veltlínského zeleného,
pro mě velmi dobrá kombinace. Možná zkusíme i ten Ruland šedý, rulandské šedé, které má zbytkový cukr. Tak, poslední porce. Já musím říct, že tohle se mi docela líbí, to je zajímavá práce. Mirku, tady se soustřeď na chuť toho sýra, která se spojí s tou přirozenou nasládlostí toho vína. A vlastně ucítíš tam slanost toho sýra, která se do kontrastu postaví k tomu zbytkovému cukru v tom víně a opět krásný, poměrně hezký pocit a dlouhotrvající na patře. To já souhlasím. Já myslím, že jsme se trefili, tedy mimochodem díky tobě, protože když je co ochutnávat, a na druhé straně, když je z čeho vybírat, tak si myslím, že si máme. Určitě, i ten výběr vín k tomu je znamenitý. Pro mě je vynikající. Určitě. Tak si to užijte i vy.